Takže, ahoj lidi, já vás vítám a dneska tak budeme natáčet survival. Natáčím to na mém serveru, ale vidíte věci, mi to automaticky mi to dá věci do chatu, tak já jsem to vyhodil a můžeme jít zde hrát. Takže, zatím. Tak. Potěžíme drevíčko. Tako jinak. Natáčelo jsem jakože tady videa. Už. Musím natáčet jenom 10 minut. Teda můžu natáčet jenom 10 minut. Protože je ráno a budu muset jít do... do školičky. Asi půl páté ráno, nebo půl čtvrté. Víte, hned jsem se kouknul hodinky. Čekat. Jo, půl pátý. Jo, se z něco psem. Chci. Hop, hop. Tak, teďka tady zrobíme jenom dvě věci. Toto. Tři věci oprava. Toto. To zhrubu ručně. Tak, teďka uděláme. Tak. Jak je to možné? To je jedno. Přímo 8, jich potřebuji víc, ne? A jinak já nevím, možná to bude zlobit, možná mi to nebude chtít bořit bloky, protože já tu nejsem OP, takže já bych když takto stopnul a šel bych do konzole a nasadil si. Takže, myslím si, že moje videa budou málo sledovatelný, což je určitě pravda. Takhle tohleto. Leto. Jedna. Devět, daj. Pardon, spletem se. Tak, sice jsem teďka kopnul pod sebe, nebudu se moc dostat toho ven, ale to je jedno. Teď tam budu. A čeho mám hlínu? Tak. A budou lézt příšerky. To je docela blbý. Když já to tady budu půl hodiny skládat, tak tohleto, to si zbořím, tak. A tady jsem někdy, no. Ahoj. Máš horečku? Ne. Ne? Ne, a dneska můžu jít i ven. Nebo ve škole. Dobrý. Nemůžeš ven, to bys ještě potom nebudu. Ale můžu. Když jsem šel ze školy pěšky. Hele, pardon, omlouvám se, byla tady mamina. Já nevím, jestli jsem, jo. To docela pobolelo. Jedno a půl srdíčka. Jinak strašně bych chtěl, aby se na tohleto podíval Minecrafták a zhodnotil to. Že já si myslím, že bych řekl fuck. Fucking video. No, a jak takhle by to dopadlo, si myslím já. Jak vidí to má Optifine. To vás ale asi nezajímá, co? No, to je jedno. A když budou dole dva nebo tři lajky, tak natočím druhý díl. Uá, co chce? Tak. Zajímavý, že tady není železo. Au. A chce... to... pomoc. Chce to... nějaký... že... L-E-Z-O-O. No nic, no. Asi půjdu nahoru. Hop, hop, kůrně. Ta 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 ta. Čekejte, jenom se budeme si natáčet, jo, dobrý.
Tak, jsem nahoře. A teď? Každopádně potřebuju... Příšery určitě nepotřebuju. A potřebuji potěžit... Teda potřebuji jídlo. No. Jo, radši ten jumping nebudu tam. A jinak asi mě právě zahlíd pavouk. Nezahlíd, a to vem takhle obloukem. Hej, tak ahoj. Sakra. Mě nevidí, já tady nejsem, ježiš. Ty se máš, ty, já potřebuji hacky pomoct, Tak. Je, ty jsi dole, nechtěl bych. Tak už po něm. Já to jumpnu tam, nebo bereme to nic. Tak. Tady potěším pár kovostounů. Hustý. To je nějaký zašifrovan, tyjo. Ne, pojď tam! Tak, jumping. Už se někdy někdo skákal bungee jumping? Asi ne, čo? Tak to já už nejméně 4x. Tak je tam, ani jednou ještě. Já totiž vešky nějak, jak si tak si nemusím, rodiče už skákali asi 3x. A já vešky nemusím, takže jinak mám hezký skin, že jo, to je novej. Tak. A jenom strašně bych chtěl, abyste mi napsali do komentářů, kolik stojí Minecraft giftpad? Strašně rád bych to viděl. Jo. Hops. Au. Co to bolí? A docela bych se chtěl vyspat, aby ty příšery už... Tak. Hele, šup. Ještě jednu. Šup. Tak. Šup. Dělej 3. Dělej. Dej sem tu postel. Spí. Spinkej, maličkej. Surrendy. Nalinko, nekecej mi do toho. Prosím tě. Tak. Že tohleto teďka potěžím ještě nějakým. A jinak... Co? Zombík. Byl bych rád, kdybych teďka našel nějaký... prase. No já ho zase najdu, až ho nebudu potřebovat. To je zase tom. A jinak mám sluchátka na tom skinu? Jo, mám. Takhle. Ne. Foj. A na to, že jsem chtěl to uhlí, jo, na 4 terče. Ježiši, já tady nepotřebuji plno věcí, to. Jelej, péč. Co? Jsem nechtěl vyhodit to uhlí, jo? Kam jsem si to uhlí dal? Ticho, prosím tě. Ticho, Bneli. Dělej. No nic, no. Přestaň mi do toho povídat, ježíš. Lidička, já se vám moc omlouvám, ale ono to jinak nejde. Rozbijeme tohleto a jdeme na lov. Sice nevím, na jaké, ale to je jedno. Trhlina, nebo jeskyně, ne, bohužel nic. To jsem ještě neviděl, takovýhle kanion. Kanion, jak to, když tak mě opravte. Přestaň. Nenecháš to, jo? Nechám.
Lidi, já to asi stopnu a za chvilku jsem zpátky, protože já tady moji sejkřu něco vysvětlím. Takže zatím ahoj.